33 tisíc odběratelů! Strašně moc vám děkuju. Dneska nás čeká ochutnávka Prime. Nevím, proč je to tak vyhajplý. Mně manžel řekl kup Prime. Tak jsem koupila Prime veškerý, který šel sehnat. Nevím, jestli je víc příchutí. Myslím, že dneska vyšly nový příchutě, takže máme smůlu. Tak ty možná ochutnáme příště. Tohle je nápoj Logana Paula. No to já vím, ale jako proč je to tak vyhajplý? A hlavně proč je to tak drahý? Protože on je úplný expert v marketingu a umí to úplně dobře prodat. Jakože prostě jsem influencer a vytvořím si nápoj, který prostě budu promovat na svých videích. Je to nápoj Logana Paula i KSI. Co? KSI, to je jiný youtuber. Co to má s ním společně na půl? Takhle. Aha. Wow. Je to strašně vyhypený, hlavně jedna taková flaška stojí 300 korun. Jedna, tady ta tuším byla nejdražší, ta stála nějakých, nevím, nebo tady ta byla nejdražší. Jedna z tady z těch příchutí byla nejdražší. Mm. Ale říkám si, ty krásko, proč jako za tolik tohle dát? Možná myslíš, že to takhle stojí, jako nekoukal jsi se, kolik to stojí v Americe. Mm. Ale vím, že se to prostě přeprodává. A taky mám tady pro vás samozřejmě jedno navíc. Je to pro odběratele na Hero Hero kanále, za což vám moc děkuju, že tam jste. Kdo tam ještě nejste, tak budu ráda za každý odběr. Příští týden budu losovat na svém instagramovém profilu Andrejka Julie, tak tam doráž. Tak jo, tak jdeme ochutnat, protože já jsem viděla i na TikToku některé, jak to ochutnávají, tak let's do it. Mm-hmm. Leva, prava, leva. Tak první tady máme oranžový Prime. Tak jo, mám to otevřít? Mm, to má být nějaký sportovní hydratický nápoj. Jasně, takže u nás to má třeba... Jo, takový to modrý. Jo, doktor Vit. Jo, asi možná jo, ano. Doktor Vit, to je úplně podle mě to samý. Já jsem mega zvědavej. Čuchni si. To ale voní to docela dobře. Krásně, můžu? Jo, určitě. 10% kokosové vody tam píšou, že tam je. No mě to je strašně sladký, ale jakože strašně. Víš to, jak mi to chutná? Jako vybublinkovaná Fanta, nebo jo. Mirinda. Jo. Že jo? Vybublinkovaná stará v autě položená Mirinda. Jo, ale mě to strašně chutná. Jo, jako je to dobrý. To je strašně dobrý. Ukaž, dej mi to. Já doufám, že tě to nechutná, protože ty to pak vypiju. Já nechci nic říkat, ale mám takový ocásek tady. Je to kyselo sladký, je to strašně sladký a zároveň i kyselý. Ono to má strašně málo cukru. Ale je to sladký jako prase. To má 20 kalorií jenom. Ono to má jako samý nule tam a má to 20 kalorií. Či to správně, nebo ne? To je 20 kalorií. Fakt jo. Jo, celá tady ta flaška má 20 kalorií. Teda řekni, jak to udělali, že je to tak sladký. A jako asi bych si to zředila víc s vodou, lásku. Já ne, mě to má chutná. To je jak prostě vybublinkovaná Fanta, anebo ten tank takovej. Kolik tomu dáváš? Hele, já si nechávám rezervu, takže 6. Já tomu dávám 8. Fakt? Taky si necháváš rezervu, nebo jo, to bylo? Jo, rezervu, jinak bych tomu dal 10. Fakt? Jo, kdyby to bylo jediný pití, co dneska zkusíme, tak 10. Jako další tady máme modrý Prime. To by měla být ostružena a taky opět 20 kalorií. Bez kofeinu, bez glutenu, samý nuly tam jsou. Tak jsem na to zvědavá. Ježiši, to voní. To voní. Ty, to voní. Víš, jak to voní? Jak žvejkačky. Ó, to voní moc. Jak žvejkačky, jak Ježiš. Pedro žvejkačky. Ó, já bych udělala takovou svíčku s takovou vůní. Jo, no to takový ty huba buba růžový. Jo, jo. Do auta úplně. A tak je to tak chutná. Jako to je žvejkačková příchuť. Tak tam tomu dávám 5. A tomuhle dávám 9. Jakoby tím, že tam to mi připomínalo to fakt tu Mirindu vybublinkovanou, co necháte dlouho v autě, tak tady tohle je lepší. Protože wow. To je žvejkačková. Ne, víš co to je? Zmrzlina tu ty fruty. Jo. Mňam, to je strašně dobrý. To je dobrý. To je mňam. Sladký mi to přijde. Jako tu ty fruty zmrzlinka. Ta voda, víš co mi to připomíná, jako když nabereš mořskou vodu. Jo. Vidíš to? Jo. Tak má zakalenější, že to není modrý, tam to bylo oranžový. A tady to taky jakoby průhledný, jako kdyby to byla slaná voda, viď? To vypadá. Ale to dobrý. Hele, já tomu dám 8 z 10. Já 9. Cože? 9, protože si nechám tu desítku, kdyby přišla ta desítka jiná. Teda, ale musím říct, že jsem nějak nabitej energií. Jo, já taky. Doufám, že usnu. Natáčíme to docela večer. Tak jestli to nemá kofein a dá ti to energie, tak je to vlastně úplně dobrý, ne? Jo, to jo. Ale tam bude nějaká jiná složka. Kdo bude vědět, tak napište prosím do komentářů. Jako další, tady mám zelený Prime. Opět 20 kalorií a je to limetka s citrónem. Jo, tak tohle si myslím, že bude dobrý. Jo, takový mochítko, viď? Čuchej. Jo.
To je úplně fresh. To je úplně fresh. Jo, tohle s ledem v létě. To je úplně fresh. Trošku mi to připomíná jar, ale je to fresh. Jar citron, viď? Jo, ale je to normálně fresh vůně. Ale je to hodně plný. Hele, tady vás nepodělej. Máte to plný až po víčko. Ono to i jak jar chutná. Ty jsi někdy chutnal jar? Jo, když mi zůstalo ve skleničce. Mně to jako jar nechutná. Jako je to dobrý, není to určitě hnusný, ale tohle bych si nekoupil. Jako upřímně, zatím 10. Fakt? Protože jak je to fresh, tak umím si to představit ledový, vychlazený v létě, když jedu prostě na benzínku, koupím si to a vypiju si to. Mě to třeba chutná moc uměle. Jo, mě tady to ne. A tak možná jsem přepytá už tam těma a už tolik tak nějak to. Ale ta fresh chuť je strašně dobrá. Jako jo, chutná to trošku freshově, ale trochu je uměle. Tam umělo tělo na cítě. Ne, opravdu, když jedete dálky, tak umím si tohle představit úplně vychlazený, si koupit na benzíně a seš tam. Jo. Že jo? Jo, ale víš co, dal bych tam ještě mátu. Jo. A trochu citronu ještě. Jo. A led. A cukr. Třtinový. No cukr už fakt ne. To je sladký jako prase. Jo, to je sladký. Jinak jakoby asi ty ostatní, ta oranžová a ta modrá, přichutu bych si jen tak jako vychlazenou na benzínce, když je horko, nekoupila, ale tohle jo. Já tohle zase ne, já bych si koupil spíš to modrý. Fakt jo. Jo, tak já tomu dávám dobrých 5. Cože? Ne, fakt jako, protože bych si to už nekoupil. Ale aha, jako dá se to pít. Kdybys mi to přinesla, kdyby si šla na benzínku a vrátila by ses prostě s tajtím a dala bys mi to, tak bych to pil. Jako další, tady máme červený Prime. Ten by měl být Tropical Punch. Takhle. Tady ten oproti ostatním má 25 kalorií. Tak tenhle Logan Paul hypeuje ze všech nejvíc asi. A fakt jo. Prý, že jako kdyby si měl vybrat, tak je to tohle. Tak jo. Tohle teda není úplně naplněný až po okraj, ale voní to... Ty jo, jak alkohol. Ne, jak margotka. Čuchni si. Mě to voní jako griotka. Myslím, že to bude všechno voní jako griotka. ale to je fakt griotka. Jo? Ne, margot. Dobře, tak tohle je fakt moc sladký. Jo. To je too much. Tam to bylo fresh. Tohle je moc sladký. Ale tohle je sladký, ale dokážeš to umět jakoby koupit zase. No, já ne. To tutti frutti ne a to oranžový taky ne, ale tohle jo. Voní to hodně. Moc sladký. Je to moc sladký? Zrovna ty, která máš ráda sladký. A chutná ti to jako takhle jako šťáva do školy? Chtěla bys to třeba? Ne, je to moc sladký. Tak já tomu dám 10 z 6. Já tomu dávám 7. Ty jo, 4. Ty krázo, ty seš teda ale přísný. A pak mi tady říká, že mi nic nechutná. Mám tady poslední příchuť, kterou vlastně budeme darovat na tom Hero Hero kanále. Tahle má taky opět 25 kalorií. Mělo by to být příchuť jahoda a melon. Jo, na tohle se těším. Proto jsem vám ji objednala na to Hero Hero, protože věřím, že tohle bude nejlepší. Léto. Nanuk, Twister. To je normálně Nanuk. Jo, léto. 30 stupňů. Total, úplně seš tam, blížeš si ten Twister. Tak tohle. Tohle je ze všeho nejméně sladký a nejlepší. Jo. Jo, že to není tak sladký. Ano, tohle je úplně nejlepší ze všeho. Že jo? Jo. Protože tím, jak to není tak sladký. Ale víš co, Američani, oni milují sladký. Víš co, oni totálně všechno přeslazují a tak. Mně to strašně chutná. Ježíš, to je dobrý. Ježíš, já jsem věděla, proč by dát ještě jeden tady ten, abych vám ho dala. Jo, ten je nejlepší. Ten je úplně vybalancovaný. Chutná? Jo. Pak? Jasně. Hele, dobrý jo, nech nám taky. Na 20 z 20. Cože? Wow. A ty tomu dáváš kolik? Já tomu dávám 10. 10? Jo, taky. To byla ta desítka, kterou jsem si schovával nakonec. To je strašně dobrý. Tohle je fakt mega dobrý. 10 z 10. Úplně jednoznačně. Tohle si umím představit vypít třeba po sportu nebo tak. Jo, přesně. Přesně tak ve fitku. Víš, co mi to hrozně připomíná? Když chodíš do fitka a máš tam prostě svůj oblíbený ajonťák. Ano. Víš, co myslím? Vlastně všechny ty primy jsou na způsob ajonťáku. Jo, asi jo, veď. Doporučila bys to někomu si koupit za 300? Ne. Počkejte, až se to dostane normálně k nám na trh. Jo, no. A kupte si to třeba, já nevím, kolik to může stát potom 50 korun max. To je strašně drahý zbytečně. Jo, ale i za 50 je to docela drahý, ale na ochutnávku určitě jako zajímavý. No, ale jako nekupovala bych to, jakože bych to pila každý den, asi by mě to zrujnovalo. Já asi jo. Tebe by to nezrujnovalo. Jo, jako finančně. No, to jo. Kdyby to stalo 20 korun, tak bych si třeba jeden koupil do práce. Na nabuzení místo kávy jo, třeba, to je víš? A tohle je fakt dobrý. Tak já vám strašně moc děkuju, že jste to dokoukali až sem. Pište mi do komentářů, co byste chtěli vidět příště. A jestli vás ty ochutnávky baví, zanechte nám tady like a dejte mi odběr. Tak jo, vidíme se zase příště, takže ahoj!